Nádherný den, já vás zdravím, krásné duše, po pár dnech se hlásím s výkladem. Výklad nebude tematický, nebude na výběr balíčku. Byla jsem přitažena, teď mě to nevedlo, ale všimla jsem si, že v rámci terapii osobních výkladů asi tak nějak zhutněly energie. Může to být skutečně působící energií lví brány. Nicméně tento výklad nesměřuji pouze k energii lví brány. Může pro vás mít zásadní sdělení kdykoliv, kdykoliv si vás přitáhne. Každopádně mě to teda přivolalo podívat se. Zřejmě tady mám předat vzkaz někomu z vás. Dobře, já se na to podívám, co tedy má zaznít. Jaký vzkaz mám, prosím, teď a v tuto chvíli předat? A samozřejmě vás moc zdravím z celého srdíčka, to vy víte. Tak jaký vzkaz tady má zaznít? Jaký vzkaz mám předat? Jaký vzkaz mám v tuto chvíli předat? Fíha. No. Taková poměrně náročná energie. Ano, pětka mincí. To už je cítit z toho úvodu. Vás tady někoho něco zklamalo. Mohlo se týkat určité počínající citové nabídky nebo nějaké počínající příležitosti. To je tady hodně cítit. A můžete se teď cítit z toho takový opravdu zklamaní. Hledá tady někdo zkrátka chybu v sobě. Je tady taková dobrovolná energie nebo dobrovolná oběť té energii, ale vy tady máte být šťastní, že něco nevyšlo, že něco nedopadlo. Jak kdyby to tady byla velmi silná energie toho, že by vám to přineslo akorát trápení. Já si ještě jednu řadu dám. Buď nějaký emocionálně nevyspělý jedinec. Taková jako příležitost neadekvátní. Možná se vám to opakuje. Ano, tady prostě situace či osoba vám způsobila velmi nepříjemné pocity. Já to tady cítím. Možná nějakou svojí nerozhodností. To je ono, to je jasné. Já nechci, aby tenhle výklad byl nějak smutný, nějak depresivní, protože tady je totiž velmi silná energie toho, že něco nevyšlo, něco se nepovedlo, možná podle vašich představ. Někdo tady má velice silný takový ten vzorec přesvědčení, že ta chyba je ve vás, ale vzhledem k téhle energii absolutně ne, absolutně ne. Někdo to tady z vás potřebuje slyšet. Něco se zastavilo, něco odešlo. Ale jako to je tady ve veliké ochraně pro vás, protože by to přineslo jenom trápení a jenom zátěž. My si tady doložíme na tu šestku holí, kterou jsme začali.
Může to být i tak, že jste s někým začali spolupracovat nebo k někomu dělali takové ty čisté, upřímné kroky, takovou, dejme tomu, stabilní snahu, ale někdo se tady možná snažil až příliš. Vy máte teď veškerou pozornost stáhnout na sebe, věnovat jí sobě, tomu, co milujete, vašemu rozvoji. Tady jako je to neskutečně silné. Tam mohla být překážkou vyloženě jako i jiná osoba. Proto se to celé rozpadlo. Ale tady je jiná příležitost. Toto je něco, pro koho z vás tenhle výklad je, co k vám absolutně nepatřilo, protože já tady vnímám velmi pracovité, můžete být i podnikající, ale to, na to se nechci tady příliš zaměřovat. Velmi už ukotvené lidi, které si pravděpodobně přitáhne tento výklad. Velmi samostatné, na té devítce mincí i cítím takovou energii toho životního ukotvení, stability, nezávislosti. Lidi, kteří nechtějí tvořit nějaká závislostní, toxická pouta a jakékoliv takové vazby, které jsou nenaplněné, které jsou zatěžující, ať je to v jakékoliv životní oblasti. Proto tedy, pokud se vás týká to, co jsem zmiňovala, že něco tady možná dříve skončilo, než skutečně stihlo začít, buďte prosím za to vděční. Opravdu ano, protože tady ta energie je velice těžká, přináší trápení, přináší strádání, přináší opět takové zastavení toho toku těch energií, těch zdravých, těch prospěšných. Vyloženě tady i cítím, pokud by toto bylo vztahové, člověka, který naprosto nebyl připraven, naprosto tady někdo možná neviděl ani to, kým vy jste, někdo neviděl vaši hodnotu. Je tady přelétavost, je tady upnutost na taková ta vášnivá vzplanutí a touhy, nikoliv na tu hloubku. Prosím, tady toto opravdu není čeho litovat, pokud z vašeho života odešlo. Může to být i opakované, ale ten zdroj, ten stvořitel tady pro vás má něco mnohem lepšího. I v rámci té energie lví brány, pokud něco z našeho života odchází, nepatří to k nám. No, to je prostě tady o vlivu dalších osob, od takového toho bolavého srdíčka, jak kdyby tady něco nebo někdo možná zas otevřel nějaké jako staré rány. Ale já tady mám tak nádhernou, vyživující, krásnou, stabilní energii, vyrovnanou. Takovou čistotu, takovou upřímnost. Pravděpodobně jste se propojili na čas v nějakém budování ve spolupráci s člověkem, který chtěl budovat něco úplně jinde s někým jiným, uvíznutí v minulosti, tady vnímám. Vy si teď máte opravdu dělat své, čistě být zaměřeni na sebe. To je prostě tady ono, tady je životní zralost, tady je životní moudrost, tady je životní ukotvení. Kdežto teda na té druhé straně, já to vůbec necítím. Tady jsou nějaké vzorce, chování, jednání, které ten člověk opakuje.
možná tam i on sám, či ona sama vytváří tu dobrovolnou oběť, takové jako vstupování do vztahů, záležitostí, které nejsou vyvážené, které nejsou vyrovnané jakýmikoliv vlivy. Prosím, toto opravdu ne. Já to teda tady vnímám do vztahové roviny. Nějaké milenecké vazby nebo počínajícího vztahu. Přineslo to jenom smutek, přineslo to jenom bolest, nebo to někdo z vás aktuálně prožívá. Jako upřímně, ta energie je těžká, je mi z ní těžko. Možná se ptáte sami sebe, proč se mi toto děje, proč se mi toto opakuje. No, ale tady je velice zásadní a hluboký podtext toho, že vy, kteří se pravděpodobně napojíte na tento výklad, to je úplně jiná energie. Zralá, ukotvená, stabilní, kdežto ten člověk, se kterým jste se propojovala nebo propojil, mohlo jich být i víc, tam je lpění, tady je totiž zásadní rozpor v tvoření vazeb a vztahů z takové té zralosti, čistoty, svobody. A tady je to lpění na těch emočních výkyvech, na dobývání někoho, něčeho, co vlastně nemohu mít. Mně tady naskočilo, že jste se propojili s člověkem, který se odklonil někam, kde to je nezdravé vlivem třetích osob. Jakkoliv. Jak kdyby tady tato osoba ještě potřebovala prožívat takové ty lekce a tu starou formu vztahu, založené pouze na sexualitě, přitažlivosti, vášni, bolesti, lpění, manipulaci. Proto to bylo odejmuto, koho z vás se to týká. Já teda to nezdravé lpění a nezralou energii tady cítím u mužské energie. Nemáte tady čekat na návrat někoho, něčeho takového. Opravdu tady vnímám velkou ochranu. To, že něco bylo zastaveno, že něco bylo odejmuto, se děje teď pouze a jen pro vaše dobro. Máte opravdu jít dál, nezastavovat se nad tím, sklidnit se, být zaměřeni pouze na to, co je pro vás naplňující, přínosné, co je spolupracující, kde je možnost, pravděpodobnost, ta tendence toho rozvoje. Toto by bylo jenom o utrpení. Já teda tady velice vnímám takový ten podtext. To vůbec nejde dohromady. Vůbec, ale jakože opravdu vůbec. A je tady silný ten podtext toho, že někdo neviděl, co mu bylo nebo jí, ale já to spíš vnímám, ten muž, že neviděl to, kým vy jste. Tam nemá absolutně žádný smysl tomu věnovat jakoukoliv pozornost a energii. Opravdu odejít středem a být v tom svém středu. Vědomá, nebo tedy případně vědomí si své hodnoty.
Toto tady byl někdo, kdo hledal pouze takovéto povrchní potěšení, nikoliv splynutí. Docela takové hluboké tady. Nejvíc mi tady je líto, že tady opravdu někdo byl připraven, byl tomu otevřen v takové té čistotě, upřímnosti, stabilitě, ukotvenosti. A jak kdyby vám to otevřelo zase nějakou starou, již prožitou bolest. Protože znovu ta energie byla podobná, jako už jste zažívali, nebo je podobná. Povrch, potěšení, chemie, vzplanutí, nikoliv ta hloubka. To tady hodně cítím. Ale ono, to, koho z vás se to týká, to k vám opravdu nepatřilo. Tady vnímám i podtext nějakých jako trojúhelníků, přebíhání tam a zpět. To takové útrpné se mi chce říct až. Pryč, jo, pryč. Koho z vás se toto týká, obejít to, překročit to, otevřít se těm novým možnostem, zachovat si tu svoji rovnováhu, ten svůj vnitřní klid. Pokud někdo třeba i s vámi přestal komunikovat, buďte za to vděční, buďte šťastní, že tomu tak je. Tady to energeticky naprosto je nesourodé. Naprosto. Já nevím, co k tomuhle říct, ale rozhodně tady je důležitá ta energie pokračovat dál ve své cestě, neodevzdávat někomu, něčemu takovému vaši krásnou, silnou energii, věnovat veškeré to krásné, co v sobě máte sami sobě a lidem, kteří si to zaslouží. Tady jako i vnímám velkou únavu z toho. Někomu tady někdo věnoval pozornost a dopadlo to tím zklamáním a mohla to být i třeba krátkodobá záležitost. Ale pro vás je to vítězství. Tady to někdo má vědět. Tady to někdo má vědět, protože toto je velmi nezralá energie, která tak trošku neví, co chce. Ano, nese si nějaké zklamání, nějakou bolest, neuzavřenou, neuzdravenou z minulosti. Toto není, nebyl člověk schopný s vámi tvořit takovou tu zdravou, zralou, plynoucí, harmonickou vazbu. Proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tady cítím. Pro někoho z vás to tady má zaznít. Ještě si vezmu tady transformační karty. Skrytá nedorozumění, uvidíme. Prosím, doplňte nám tento výklad. Taková i jako utíkající energie. Prosím o doplnění tohoto výkladu. Loučení, no přesně tak. To je to, co tady celou dobu říkám, ale nebudeme smutní. Nebudeme smutní.
Protože já vám to takhle přiblížím. Mně to tady připomíná kartu blázna z klasického tarotu. Nic nedržet, nemanipulovat, nechtít vlastnit, nelpět, opravdu pustit to, jako tady ta žena pouští tu holubičku. Nechceš, jdi, pokud nechceš vedle mě být, nemáš vedle mě být. Přečteme si to. Je čas odejít za vlastním štěstím. Je potřeba odpoutat se od nezdravě fungující situace ve tvém životě. Pokud právě teď prožíváš rozchod, je to potvrzením toho, že na tebe čeká něco daleko lepšího. Loučení je vždy citlivé, srdce bolí a mysl má tendence se vracet. Na obzoru jsou nové začátky a to může být velmi uklidňující a nadějné. Jaké poznání ti dalo to, co končí? Na co nového se těšíš? A to je přesně to ono. Zaměřit se na to, co je prospěšné, vyživující, naplňující, na to, co vám jde, co vás baví, co vás miluje, nebo co milujete, možná i na to, co miluje vás. Ano, řekla jsem to podvědomně, ale proč věnovat pozornost někomu, kdo vás nechce, kdo si vás neváží, kdo nevidí vaši hodnotu? To je o tom dávat tu pozornost opravdu jenom tam, kde to je přirozené, plynoucí, hladké, vzájemné. Takže nebudeme smutní. Jo, i tady vlastně ta osmička, já vím, že reprezentuje ta karta osmičku pohárů, máme ji tady vlastně dvakrát. Je to o odchodu za tím sluncem a neuvěřitelné. Na konci balíčku mám další osmičku. Máte tady nové možnosti. Nové, úplně nové možnosti. Možná někdo tady je i hodně jako zaneprázdněný a těšil se na něco milého, hezkého a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ale stvořitel, vesmír, zdroj je tou nejmoudřejší inteligencí. A kdy my to třeba v určitou chvíli nechápeme, ale je zatím vždycky ten skrytý podtext. Nedopadlo to, odešlo to, nebylo to vaše. Po období stereotypu, kdy už vyšší síla musela zasáhnout a rozpohybovat události za tebe, nastává období plné elánu a chutě tvořit. Pracovní aktivita a odhodlání pro nové činnosti, které se setkají s významným oceněním. Rozhodni se proto, co tě baví a jdi do toho s nadšením. Změna zaměstnání nebo nová šance uplatnění. Jaké talenty uplatňuješ ve své práci? Co tě na tvé práci baví? Nádherně tady vnímám i to, že vy už byste se neměli a nedovolíte nechat se do toho tak jako položit, ožebračit se o tu vybudovanou sebeúctu, sebelásku, že naopak vás to mělo pozitivně nakopnout, abyste si uvědomili, jakou vnitřní sílu máte, jak velmi jste schopní milovat, jak velmi jste schopní tvořit něco krásného v tom životě. Dvě osmičky. Já tady vnímám i ukončení určitého koloběhu, cyklického, opakující se ho. Toto muselo být, toto se muselo stát, má to tady velmi hluboký podtext, aby vám to právě otevřelo ty úplně nové možnosti. Jako lví brána máme tady 8.8., tady máme nádherně potvrzené ty dvě osmičky. To jako prostě nevymyslíte. Zkusíme se ještě zeptat na ty nové možnosti. Velmi výrazně tady je pracovní, podnikatelský progres, růst, studium, kurzy, učení se něčeho nového.
vnitřní práce na sobě, otevření se novým pracovním možnostem. Pro každého z vás to bude trošku něco jiného. Podívejte. Ano. Nezavírat se. Jo, nezavírat se opravdu tomu, co pro vás bude harmonické, vyživující, naplňující. Protože vy to naplnění tady máte. Toto muselo zákonitě odejít a po vás se teďka chce s tím soucitem to pustit, nechat to odejít s tím vědomím, že to nebylo vaše, že to k vám nepatřilo, protože pro vás tady je nachystáno něco mnohem, mnohem krásnějšího, lepšího. Ještě i na konci balíčku mám hojnost. Já vím, že teď možná odcházíte do neznáma, ale máte tomu být otevření, nežehrat na ten osud, nežehrat na stvořitele, na vesmír, protože tady pro vás opravdu jsou úplně jiné možnosti. Přijmout sebe, takový, jací jste. Ty vaše kvality, možná i ty stinné stránky, tady je nádherná celistvost. Toto je tady nějaké dokončení. Tam je, kdyby někdo přišel, něco přišlo, tak jako vám doťuknout to vědomí si vlastní hodnoty. Toto je to, co přijde, to, co přichází. Chce se po vás jenom nejít tam do té role té dobrovolné oběti, nežehrat na ten osud, nehledat chybu v sobě, být otevření těm novým možnostem, které se tady otevírají. Je tady hojnost, je tady naplnění. Co víc si přát, proto je tady potřeba něco pustit, něco definitivně pustit, nechat to být, nečekat na návrat, nečekat na komunikaci. Absolutně toto má být odpoutáno, toto k vám nepatří a není to vaše a jenom by vás to zase zatížilo a vy už to nemáte žít, vy už si to nezasloužíte, tu zátěž. Ať se to tady týká situace, člověka. Něco jste tam měli zásadního pochopit o sobě. Tam ty skryté motivy byly. Vy jste soucitní, vy jste laskaví, vy jste empatičtí, možná jste to přehlíželi. Byla tam dána pozornost či empatie někomu, kdo si to vůbec, copak nezasloužil, ale kdo to vůbec pravděpodobně ani neocenil. Ale to není o vás. To není o vás, to je o zralosti každého člověka. Myslím si, že se máte opravdu na co těšit. Ta energie je tady nádherná. Až jsem z toho taková tady dojata, jak to všechno má svůj smysl, i když ho třeba my v tu chvíli nevidíme. Vy jste připraveni na to nové, nemáte se tomu zavírat. Vy tady umíte být sami, umíte naplnit své potřeby sami. Není tam to pnutí na okolí, na vlastně lpění na tom, že by vám to měl dát někdo jiný. Tady jako mám velmi prostě samostatné, ukotvené, zralé bytosti, nádhernou energii. Proto to muselo být odejmuto. Buďte úplně v klidu. Já vždycky i při osobních výkladech v rámci nějakých takových energií říkám, že takových lidí vám do zítra třeba doručím klidně 10, kdo si vás nebude vážit, kdo tu vaši hodnotu neuvidí.
ale vám tam pravděpodobně mělo doťuknout ještě to, že možná sami jste si ji dostatečně neuvědomovali, s kým se otevíráte nějaké spolupráci, kdy vnitřně cítíte, že to tam není čisté, že to není to vhodné pro vás. Tady vyloženě je psáno, brány se otevírají, a to díky změně ve tvém postoji. Teď prosím neustrnout v té lítosti, smutku, sebelítosti, pocitech křivdy. Úplně byste vyživovali to, co je pro vás neprospěšné. Naopak být za to vděční, že to je tak, jak to je, že se to třeba tak brzy i projevilo, odhalilo. Protože když vy transformujete tu lítost, ten smutek, ten pocit křivdy, možná nějaké viny, do té prosperity, do té aktivity, do toho růstu, ono se to znásobí. Znásobí v rámci těch nových možností, hojnosti a naplnění. Toto je, vážení přátelé, toto je výklad o víře. O víře v to plynutí života, v tu vesmírnou moudrost. Tady se to nedá jinak říct. Prosím, i když vám třeba teď není úplně dobře, vše je v nejlepším a nejvyšším pořádku. Vše je tak, jak má být. Nebojte se, rozlučte se, pošlete tuto energii do světla. Odevzdejte ji, pokud mohu doporučit, protože jinak si budete blokovat to nové, co k vám má přijít a co je vaše. Moc vás zdravím, děkuju i za veliký zájem o rituál, bude vznikat další, tu posloupnost už mám danou, jak mi to přišlo, jak je mám tvořit. Děkuju i pochopitelně za zájem o terapie, osobní výklady. Vždy tak nějak odpovídám na e-maily ve chvíli, kdy jsem schopná poskytnout nějaké rozumné termíny, tak se na mě nezlobte, že to déle trvá. Opravdu nechci to dělat na kvantitu. Stále chci, aby to mělo úroveň té hloubky, takže vždy ta odpověď přijde ve chvíli, kdy jsem schopná vám ten termín nabídnout. Děkuju za pozornost, přeju hodně síly, hodně vnitřní síly, kterou máte dávat sobě, té vyživující energie, té radosti, spokojenosti, nevyživovat něco, co je, dá se říct, energeticky černá díra, kam byste jenom dávali, nic by se nevracelo, kde by to neplynulo hladce, spokojeně, tvořivě, bez těch manipulací, bez těch skrytých motivů. To vůbec není vaše, to vůbec nemáte žít a je tady něco úplně jiného a tomu máte být otevření. Tady i ta žena se dívá dopředu, nedívá se dozadu. Odešlo něco, vytratilo se to, jak pára nad hrncem, má to tak být. To je ten vesmírný pořádek, tak jak to má být, jak je to tvořeno, i když my třeba zatím možná nevidíme, co se zatím skrývá. To tady měl někdo z vás dnes slyšet a mějte se krásně.